a vyhladit jinou část této šílenosti. Tak, máme jít prý přesvědčit klaptrápa. Takže jdeme na to. Jsi klaptrápou kámoš. Jinej klaptráp. Žival, takže jste, všichni o tom mluví, to je nejlepší věc, která se to stala po dlouhé době. Mysli na co? Na co máme myslet? Na náštění, které získáme? OK. Money. Kolik máš? Hele. 51,5. Dal Headland. Naše další série začíná. To ten stream funguje? Jo, ale je tam delay takový větší. To je rozmožný. A ty nemáš bugnutou tu mapu, já vždycky, když se připojíme na novou mapu. Ne, nemám. Tak já musím si objevit velkou mapu, abych viděl tu minimapu. Lol. Ty máš nějaké špatné rozlišení, nemáš to nějak špatně nastavené jakoby ve videu, nějak tak? Ty vole, nevím. Ale pak už funguje normálně. Zajímavý. Děkuji, máme najít Ernesta, ty někoukáme se tamhle nahoře. Tady máme Káru. Akorát nikam nemůžem zatím jest, koukám. Že to tady je zavřená ta brána. Je čas na relaxační jízdu. Čau, Ernesty! Počkat, jo. Ale zde jsme Ernesta. Takže získání Luckyho a velká hra lovce. Tady dva questy. Dělo se nám tady to, takže co máme blíž? Když máme tady toho borce. Jdeme na to. Lul. Úkol dokončen, skok. Máme zabít 15 banditů a zachránit Luckyho za Forda. Takže jdeme na to. Ten checkpoint hlavně. Oh. Tady už budou vězdit taky v kárách, no. Akorát tam budeme muset jít bez auta, no. Jeden, dva banditi zabitý, lol. Ale bez se. Ale ty do mě budeš házet sekirku, lol. Nice. Musím dobít štít, lol. Štíty mě ochrání. What the fuck? Jeden je za tou krabicí. Down. To zase jsem bez štítu, lol. What? You like that?
Ten barel chci, ty jo. Holy shit. Ten nás banditu. Nice. Joink. Ok, 15 banditu down. No tohle už je 19 karová, až ten už je dol hodně blbě. Svořel, borec. Ok. Tady jsou nějaký prašulky po zemi. Docela dost jsem toho vystřílel. A tady nějaká velká bedna červená. ...158 snipa a 84 brokovnice. Což je lepší, co mám. Ukaž to snipu. Snipa... ...je lepší, no. Když mám. Si hned vyměním. Oh, nice, konečně normální skoupa. Ne, ta sploštěla. What the fuck? To je, tohle je jiný damage. To je jiný damage. Tady je makeup bedna, tyjo. Nějaká rare, ultra rare. Ale... moc nic teda. No já si to vezmu akorát tu brokovnici teda. Brokovnice jsou fajn, tyjo. Proti třeba těm, co nestřílí. To je dobrý úlet. Dovnitř nemůžu, jo? Lol. What? WTF? Tohle už byla 22, ty jo. Byla super. Ale tohle je bullshit, jako. Tak, pak máme to tady. Nice. Tě jsem jako posadili na záchod. On tady ne, on, jako má tady jako jo, jako šipky, ale kde má postel, to leží jako na zemi. Zprovození sítě rychlého cestování, OK. Pojď, skuter. Nemůžu rovnou teda prodat. O, já jsem si prodal tu brokovnici, já jsem mentál. Tak, pohoda. Tak jo. To tady máme káru, ne. Jaj, jo, tady si můžeme pak rychlý cestování, to pak jo. Tak. Jaj, tady si vem pak brokovnici do ruky, no. Tady budou malé šílenosti.
A já si nevede elektřina, jenom fixnout. Parachantí. Já docela nakládaj, tyjo. Tohle maso. Holy fuck. Mega brouci. OK, pohoda. Ček, jarabáček. Holy shit. Oh. Měm hlava. To červeno blikající, co si? Wow. Rychle se zvládně si do Pandory v provozu. OK. No to se zatím umíždí rychlý. Cože? Nepadej dolů, hlavně nepadej dolů. Já jsem na to nejsi. Pozbíral pár heal, aby se dohealoval. To moc ti to nedalo teda. To je teda hučák teda do hlavy docela tady to. Ten paprsek. Teď pojedem, jo, máme blíž. Ha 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 ha.
Tady tenhle ten úkol máme blíž a pak půjdeme na tento. O, taková synchronizace, nice. Hlídky runnerů zničeny, tak jdeme za... zničit nějaký auta. What the f? Ale asi cool. Lol. Tady další. O, oh, vylez! Holy fuck. Další raneři. Lol. Je tvůj. Dáš to. Počkej, já tě můžu vlastně zvednout, lol. Tak to si děláš ze mě prdel, ne? Teď jsem tě chtěl zvednout, tak to je dobrý polet. Samozřejmě teď nepřijde žádný, jo, mi chceš říct. What the fuck? Dobrý, jak jsem vyplácel ultimátku jen tak for fun. No tak jdeme najít další runnery, tím třeba tímto směrem. Třeba vyničit té auta, no. Ale tam je další. Nice. A ještě jedno auto tam, jo tam je. Jaký zaseklý. Teď ti přijede radši víc pro jistotu. What the fuck? Bojuj o život? What the fuck? Jo. Já taky, hele. Tak tady mám asi něco zabít, vole. Já se taky netrefím, protože... What the f... Oh! Dobrý úlet. Na poslední chvíli. What the hell? Ko... Polet, no, neříkám nic.
tam půjdem pak. Teď si dáme tento, co je u mě. Skákzilla, návrat umístěna, Skákzilla zabita. Tak jdeme na to. What the fuck? OK, no. V pohodě. Pojď sem. Oh. OK. Tyba 21 už to jde špatně, koukám, tyjo. O, oh, pěkně. Tyba, tak to je big maso, co? Moc jste vzal jak nikdo. A ne, to je pro návnada pro Skákzillu, takže máme návnadu. Teď ji půjdem položit a půjdem ji zabít. Jo, myslím, že to je nepřátelský auto, jak je modrý, ne? Ne, my jdem tady tím mostíkem, tam na ně nedojedem autem. LOL! To přesně boost, no. Otevřený huby. What the fuck? Holy fuck. On jde po mně! On jde po mně! Au! LOL! What the fuck? Thank you.
Teď bude dávat tady to, když to nemám nabitý, to si děláš prděl, ne? Au. Oh. No taky na sebe ne, ty jsi ty. Holy shit! Tady ten sniper má dvakrát fire, tyjo. Nevím, jak na tom bude ale damageově, tyjo. Ale má dvakrát fire, tak ní zkusím. Bude sranda. Brokovnice. Počká, to na tom... Jak to hned všechno zčoří, ne? Nebo to mizí? To jsou pičoviny. Počká, tohleto? To vypadá mega cool. Čtyřikrát jakoby elektrika. Tady máš dobrou snipu. Jo no, teď na to koukám. Ok, tak já mám skillo. Do čeho já to dám? Rychlost střelby, snížení zpětného rázu. Plus 5 síla k brokovnici. Nějaký damage? Počkej, jak jsi šel? Jo, tady je díra ven, lol. Tak, míra regenerace to mám. Rychlost dobíjení štítu o 4%. Si vám maxil trošku tu střílnu, že mi připadá strašně slabá. Tam máme vlastně ještě úkol tady, tak tam nepůjdem a půjdeme na tady ten úkol, co máme tam. Tamhle. Jo, tak to půjdeme odevzdat, no. To půjdeme odevzdat, to je v pohodě. To jde na stejno. Pomalej se dobíjí to sniper, on to se dobíjelo mega rychle.